Tak jo, dámy a pánové, já vás vítám u nového videa, tentokrát ze žádné hry, ale z prvního videa, který mám nahrávaný vlastně na kšiltovce jako POV, takže dneska už to bude první video přímo z mých očí. Video se pokusím komentovat, každopádně nevím, jak to dopadne, protože nemám u sebe žádný mikrofonek, všechno budu nahrávat na akční kameru, takže uvidíme, jak to bude znít. Pokud mě nebude slyšet, tak se za to už teď předem omlouvám. Každopádně výbava přijde, určitě bude, ale musíme se postupně k tomu dostat. Zatím s tím docela experimentuji. Nacházíme se na stanovišti dnešního našeho stroje, kterým pojedeme. Já už teďka stojím ve stavenici Čáslav. Každopádně vy uvidíte jízdu z Havlíčkova Brodu do Kolína. Doufám, že ji uvidíte celou, snad se mi to podaří nějak zprostředkovat a sestříhat. Ale já už teďka nahrávám tenhle ten záznam nahrávám už po jízdě. Tak, už máme 5 minut po odjezdu. Jelikož jsou tady výluky, tak musíme bohužel čekat. Já si tady ještě stáhnu rychle klimatizaci, aby... ona je stažená. Aby mě bylo trochu líp slyšet. No a čekáme, až teda nám návěstidlo postaví na odjezd. Teďka ještě máme stůj, že budeme čekat. Musíme počkat, až se nám ten rychlík, co teďka právě odjel, schová za návěstidlo, už tam je. Dáme na paní výpravčí výzvu. Můžeme zavírat dveře. Tak, jedeme vlak 5918. Jedeme z Havlíčkova Brodu do Kolína. Dveře máme zavřený, zadáme rychlo 40. Zkontrolujeme přechod před náma, tam nikdo není, takže můžeme vyrážet. Nemáme ani žádné příkazy SPO, takže by nás na trati neměla potkat žádný překvapení. Tak počkáme, až pan Trp projede úplně všema výhybkama a až za všema výhybkama můžeme zrychlovat na traťových 60. Zmáčkneme KPčko, dáme rychlo 60. Tady už se nám to odpočítává a můžeme jet. Trochu dáme jas na ten displej, jak to líp vidím, no a my frčíme. Tak, tady je schovaná 70 zarostlá. Jestli se s tím všimli, tak jste docela dobrý. Bylo by tady potřeba to trochu vystříhat, no. Ale tak to se dá dělat. Příští stanicí je tady Okrouhlice, budeme projíždět Havlíčkův Brod Frknov a budeme stavět až na Okrouhlici. No a my si teďka pojďme vyzkoušet, jestli nám vůbec mašinka brzdí. Takže trochu přitáhneme do knorky, ještě víc. A jo, citelně hodně brzdí, takže ji můžeme odbrzdit. Ověření účinku brzdy máme za sebou, no a teďka už budeme jenom pokračovat směle dál. Dynamika ukazuje výstrahu, takže dojíždíme rychlíka. Rychlík budeme dojíždět asi až tak nějak přibližně do světlí. Potom už pojedeme tak nějak po volné vlně, po zelený. Vysílačku zaregistrovanou máme, schůdek můžeme dát dolů. Vlastně Panther má dvě možnosti schůdku, ale to už jste ode mě slyšeli na začátku videa. Tak, pojďme zrychlit na 80, už tam skočilo volno. Takže pojedeme tak nějak, zkusíme těch našich 85, Panther může jet na horní rychlostníky, takže pro nás jedině tak dobře. No a pokud ten rychlík budeme nějak hodně dohánět, tak budeme muset zpomalit, no.
Tak už je to zase výstraha. Snad tam to volno skočí co nejdřív. Už je tam, je to dobrý. Tak, tady máme tabuli před zastávkou. To je tabule před zastávkou Havlíčkova Brdu Prknov. Když tak v tomhle videu, v tady těch typech videí neočekávejte ode mě nějaký velký střih v nějakých titulkách. Jelikož to komentuju, tak myslím, že to není potřeba. A vy, co jste určitě viděli ty dvě předchozí videa, teď už se ty videa jmenují Pohled na trať. Ty videa jsem přejmenoval, tak tam popisuju veškerý návěstidla, co znamenají, jak se jim říká. Takže vy, co jste to viděli, tak už určitě víte. Tak, tady máme Havlíčkův Brod Prknov, budeme jim projíždět. No a potom už budou Okruhlice a tam už budeme zastavovat. A tady se mohli potkat Štádlera ze Zruče. Už je léto, takže vodáci a všichni tihleti, který jezdí na výlety do Zruče, je tam hromada kempů po Sázavě, tak už právě jezdí spojený dva Štádleři kvůli kapacitě. Tak, tady máme rychlost 100, ale tou rychlostí 100 nepojedeme, protože bychom toho rychlíka mohli dohnat. Takže si budeme držet těch 85, přeci jenom jedeme na výstrahu. Takže by bylo hodně zbytečný zrychlovat na tu 100. Tak, Miller už nám ukazuje na stůj. Pojďme to vyhodit z výkonu. Tady potvrdíme Entrem Mirel, aby nám neodpočítával brzdnou křivku. Dobrý, to se naštěstí ani dít nebude, protože už je to postavený. Tak frčíme dál a snad nebudeme stát chvilku na vjezdu. Ale myslím si, že to bude úplně v pohodě. Tak, tady za rohem bude rychlost 80 a to půjdeme přebrzdit. Tady na Panteru se brzdí především elektrodynamickou brzdou. Tady se vzduchová brzda zásadně vůbec nepoužívá. Používá se většinou, když je třeba nějak klusko, nějak sichravo, tak v tu chvíli se vzduchová brzda používá. Ale když už máme léto, je krásně, tak vzduchovou brzdu používat určitě nebudeme. Já si tady stáhnu poměrný tah, protože nebudeme potřebovat jet úplně nějak markantně rychle. Tady ten autobox, co jsme teďka projeli, tak měl na sobě ten bílej terč. To znamená, že to byl poslední autoblok, tudíž je to předvjezd do Okruhlic. No a tam vzadu už můžeme vidět, jak nám na výstrahu svítí vjezdové návěstidlo do Okruhlic. Takže paráda, pecka. Tak, pojďme to schodit z výkonu. Budeme se připravovat, zastavovat. Teď tam máme na stůj, já toho Mirela radši odpípnu, aby mi náhodou tu křivku nepočítal až moc rychle, aby mě ještě na rychlou brzu neostřelil do toho peronu. To by bylo nemilý. A teďka musíme počkat, až ten rychlík odjede z toho dalšího bloku někam dál, aby nám to paní výpračí v Okruhlicích mohla postavit na výstrahu. Tak zastavujeme, výstraha už nám tam teďka právě skočila, otevřeme dveře, no a budeme čekat na výstup a nástup.
Dáme tam výzvu, čas odjezdu máme. Takže to nemusíme vůbec řešit. Máme 6 minut zpoždění. To je jenom kvůli tomu, že jedeme s tím rychlíkem. Takže dokonce máme i na volno, takže za to můžeme tahat trochu víc. Nastavíme do automatiky rychlost 75 a jedeme. Tak, opouštíme stanici Okrouhlice. Tady máme odjezdové návestivo na volno, takže pojedeme dál. Tak, potom budeme stavět jezdky nad Sázavou, takže budeme projíždět jednu zastávku a zastávku je Pohleď. No a za Světlou nad Sázavou už budeme stavět úplně všude. V zásadě teďka jsem si vlastně vzpomněl, že kopírujeme stejnou trasu, jako jsme teďka jeli v simulátoru, takže může to vypadat, že už nemám žádný nápady na videa, ale to tak není, to je omyl. Vím, co mám natáčet, mám toho docela dost, jenom se nám to teďka s tím videem tak nějak hezky sešlo. Vy, co z toho neviděli, jak se můžete podívat, je to vlastně záběr ze simulátoru, ze stejné trati, jako teďka právě jedeme, takže o to zajímavější to může být. Tak, tady zrychluje na 90 a budeme projíždět zastávkou Pohleď. Tady už máme tabuli před zastávkou. Taháme autoblok, který svítí na volno. No a my to odsaď už nebudeme tolik hnát, protože ten rychlík, co jede před náma, tak ten staví ve Světlý nad Sázavou a ten bude nabírat lidi trochu delší dobu než my. Takže nás určitě výpravčí nechá stát na vjezdu do Světlý, takže nepojedeme tolik rychle. Tady máme zastávku Pohleď. No a pojďme to dát do výběhu a nebudeme to absolutně nikam hnát. Nastavíme si rychlost 75, no a jedeme směle dál. Trošku nám zašlo sluníčko, doufám, že nebude pršet. Tak, tady už to můžeme vidět. Poslední autoblok, předvjezd do stanice Světlá nad Sázavou, je tam výstraha, takže v tuhletu chvíli to nemá nikam cenu moc hnát, já to i přebrzdím trochu, abychom potom nemuseli stát na vjezdu. No, kdybychom museli stát na vjezdu a pak se rozjeli, tak by se ukázala taková jedna nevýhoda Mirrorů, kterou on má. A úplně ji tady asi nechci ukazovat, přece jen máme zpoždění, takže není čas úplně na kraviny. Chceme to co nejvíc nějak stáhnout. Tak furt je to na stůl, já si toho Mirrora odkliknu. A budeme se k tomu návěstidu plížit. A nepojedu úplně k němu. Protože kdybych zajel úplně k němu a potom mi výpravčí postavila na výstrahu, tak já než se stihnu rozjet na rychlost 40, tak mě ten Mirror odpráskne, takže ono by to nebylo úplně příjemný. Je to těžký na pochopení, pokud nevíte, jak funguje Mirror. Takže já si zastavím tak nějak u toho
třetího vzdálenostního upozorňovadla, který je tady schovaný ve křoví, možná mezi třetí a druhý, abychom na to návěstidlo viděli, někam sem. A blíž tomu návěstidlu nepojedu. Teďka můžete vidět, že na Mirelu nám svítí rychlost 40, je to kvůli tomu, že jedeme k červený, už je tam výstraha, no a teďka to musíme co nejrychleji zrychlit na 40, protože kdybychom to nezrychlili na 40 za tím návěstidlem, tak Mirel už si okamžitě nakóduje to další návěstidlo, který je na stůj, no a pokud byste nejeli 40, tak vás ten Mirel najednou odkřápne. Jo, jeli bychom na 40, on si nakladuje na stůj a v tu chvíli stojíte, protože jste překročili maximální rychlost, kterou Mirel dovoloval. To se nám nestalo, už svítí červená, jak jsem říkal, no a kdybychom teďka jeli 44, 45, tak by nás ten Mirel skřápl. A ono u toho Panthera to je takový, ten Panther jak se rychle rozjíždí, tak s tím nic neuděláte, prostě vás to bouchne. Takhle se to nestalo, dali jsme si odstup, no a za mě velmi rozumně přijíždíme do stanice Světlá nad Sázavou. Tak, teďka hlavně neproje tu stůj, kterou tady máme. Takže si to pojďme nabržďovat. Už je tam výstraha, je to dobrý. Nemusíme se vůbec ničeho bát. Zastavíme, otevřeme dveře, no a budeme čekat, jestli ty lidi nastoupí. Tak jo, lidi se nastoupili, už máme dokonce i na volno, takže cvakneme rychlost 70, no a jedeme. Teďka už dost pravděpodobně ten rychlík už nebudeme vůbec nějak na tom autobloku potkávat. Takže teďka už nám ten rychlík odjede, protože i my budeme stavět skoro v každé zastávce. Teďka nás vlastně čeká zastávka Světlá nad Sázavou Josef Odol a potom bude zastávka na Znamení. A vlastně teďka jsou už všechny zastávky na Znamení, až na velký stanice, no. Takže tady nám ten rychlík docela jednoduše odjede. Tady už nám bliká zastávka na Znamení, pojďme ji potvrdit. A musíme pamatovat na to, že v další zastávce budeme stavět. Tak, na autobloku máme volno, takže ten rychlík už tam ujel o 2 bloky, nebo víc, to nezjistíme přes to jedno světlo, bohužel LTCS nemáme, takže to nemáme jak jinak zjistit. Každopádně tady už nám ten rychlík bude jenom ujíždět. Teď tam skočila znovu výstraha, to nás ale asi už nějak netrápí. No, tady teďka pojedeme v úseku, kde je nejpomalejší rychlost. Tady se právě motáme kolem té řeky Sázavy, kolem těch kopců a těch lesů, takže tady pojedeme teďka velmi pomalu. Tady vlastně až do Lukanče 70, potom 80, no a až za Gulčovým Viníkovem, tak už pojedeme trochu rychleji. Tak, schodíme to z výkonu, dojíždíme, ale ještě ne. Jsem se tady trochu utíp, ona ta zastávka je až tady za tím obloukem. A jelikož si to tam naši lidi zmáčkli cestující, tak tam musíme i zastavit. Tak, teď jsme to měli na chvilku na stůj. Tady je to úplně běžný, že tady ten úsek, který nás teprve čeká, mezi těma autoblokama je docela dlouhý.
Tak a stojíme za stávce světla na Sázavou, Joseforo. Zavíráme dveře. A jedeme dál. Jinak doufám, že mě jde aspoň trochu slyšet. Bohužel používám mikrofon od přímo té akční kamery. Zatím úplně nemám finanční prostředky k tomu, abych si koupil kamerku na triko. Takže snad mě je aspoň malinko slyšet. A snad i proměnete to, že jsem tak trošku unavený. V zásadě už jezdím 5. den v kuse, neustále přes 12 hodin, takže už je to na mě docela znát. No a teďka pojedeme trochu dalším úsekem a ten delší úsek taky vlastně z Josefodola až do další zastávky Sázavka, kde máme před zastávkou Sázavka vypínačku. Tak někdo bude chtít vystupovat, tak mu to potvrdíme a budeme na to myslet. Tak tady v tu chvíli jakoby úplně nevím, jak komentovat, spíš se soustředím na to jízdu. Tady v zásadě široko daleko nic není, jezdíme hlavně kolem z lesů, stromů. Tady ta část, tady ta pasáž té tratě není tolik zajímavá, takže mě za to omluvte. Budu rád, když už tady nemáme o čem mluvit, když mi do komentu napíšete, co si o tomhle stylu videí myslíte, jestli bych měl pokračovat v nahrávání. Asi nebudu úplně pokračovat v POV videích, jenom asi občas, protože mám tu kamerku umístěnou na kšiltovce, vlastně na tom kšiltu z horní strany. Je ta kamera moc vysoko. Zkoušel jsem tu kamerku dávat na ten spodní kšilt, ale zase, když to dám na spodní kšilt, tak nevidím ven, velice mi to ovlivňuje vidění a není to vůbec bezpečný, takže to budete muset prominout a v budoucnu asi, abyste měli lepší výhled, tak vám hodím kameru spíše někam bokem, někam připevněnou na stanovišti a nebudu mít úplně na sobě já, protože co si budem, ta kamerka je docela těžká a dost často cítím, že mi ta kšiltovka padá, takže bohužel. Tak, tady máme zastávku Sázavka, tam jsme mohli před chvilkou vidět připravenek vypnutí proudu, no a tady už můžete vidět vypně proud toho smajlíka, takže vypneme hlavně vypínač, ono to tady na Panteru stačí. Vy, co si pamatujete video s tím rychlíkem, teda osobákem z toho train simulátoru, tak tam jsme na ESU museli vypínat úplně celý sběrač, stahovat,
tady na Panteru to stačí pouze takto. Tak, přijíždíme do zastávky Sázavka. No a tady po staru vlastně tak ta vypínačka byla až tady v peroně. Nebyla tady daná před tím, jakoby teď je daná před zastávkou, ale v minulosti tady takhle nebyla. Byla přímo tady v peroně a museli jste opravdu hodně napřesno zastavit. Tak nehodíme hlavně vypínač. No, počkáme, až si paní nastoupí a pojedeme dál. Tak, paní se nastoupila. A hlavně paní se i vystoupila. Takže úspěch. A pojedeme dál do další stanice, tentokrát je to stanice a je to stanice Leština u Světlé. Tak, tady na displeji nám to píše po ruchu. Dolní schod dveří 1P při vykusování naráží do překážky. To nic není, ono to potom zmizí. Asi dost pravděpodobně schůdek, který vyjel, tak si malinko štrejchnu do peronu a už to vyhodnotil jako překážku a to se nic neděje. Při dalším otevření dveří tady ta porucha zmizí. Tak, my máme 7 minut zpoždění podle jízdního řádu. To je naprosto pochopitelný, protože všude stavíme. Bohužel. Takže úplně asi nebudeme nějak hodně rychle stahovat. Ono to tady bohužel ani nejde. No a tady už máme předvjezd do stanice Leština u Světlé. Tak, schodíme do výběhu. No a začneme pomalinku polehoučku brzdit. Tady za obloukem je peron z Leštiny. No a na vody už tam svítí na volno, protože ten rychlík už tam teďka kompletně ujel. Teďka už ho nedoženeme. Tak, Leština u Světlé, máme tady nějakou jednu paní na nástup. Tak ji pojďme nějak rozumně zastavit. Většinou zastavuju tady u toho druhého přechodu. Ten Panter je docela dlouhý. No, tady tak zastavíme, včas odbrzdíme, je to tolik neškubne. Krása, otevřeme dveře. No a zase počkáme, až se nám končí výstup a nástup. To je všude úplně stejný.
Akorát tady stojíme tentokrát ve stanici, takže musíme dávat paní vlakvedoucí výzvu, která následně zkontroluje nástupní prostor a zadává nám souhlas v odjezdu, až to bude možný. Souhlas v odjezdu jsme dostali, vy to na té kameře nevidíte, protože tam mám danou cenzuru. Nechci, aby tam byli moji kolegové, případně i lidé na peronech vidět. Tak, my opouštíme Leštinu u Světle, teďka nás bude čekat nová ves u Leštiny. Další zastávka na Znamení. Vlastně v té další zastávce tak jsme končili tu první epizodu z toho train simulátoru s tím osobákem. Vy jste to viděli, tak určitě víte. Jak bude rozděleno tohle video, to ještě nevím, to se uvidí až během editace, během střihu. Tak, tady je teďka takový viditelný kopec dolů. Tady ta trať, jak kdyby tak najednou úplně spadne úplně do dolíku takovýho. Takže tady to můžeme vyřadit z výkonů a ono to pojede samo. Tak, zastávku na Znamení nám nikdo nemačkal, takže teďka se budeme koukat hlavně, aby nikdo nestál na tom peroně. Pokud tam někdo bude stát, tak musíme okamžitě zastavit. A lidi tam stojí, dokonce jich tam je docela dost. A vypadá to na nějaký výlet. Tak jim pojďme zastavit nějak rozumně u nich. No a tady v této zastávce jsme končili tu první epizodu z toho dvoudílného osobáku, z toho simulátoru. Teď budeme muset počkat, až nám ta celá skupinka, ta školka nastoupí. Tak, všichni nastoupili, zavíráme dveře a pojedeme dál. Už máme 6 minut, takže jsme něco nakonec stáhli, minutku jenom. No a pokračujeme dál a další stanicí bude stanice Vlkaneč. Trošku se nám zatáhlo. Už nemáme tak hezké jako na začátku, doufám, že kamera to nějak pochytí. Protože zatím s ní ještě plně neumím, takže snad to nebude nějaký velký problém. Aby to nebylo moc tmavý. Aby tam bylo vůbec něco vidět na tom. Doufám, že jo. Jinak tohle video nahrávám v den, kdy ještě nevyšlo ani to první video, takový to testovací
který jste si odhlasovali v anketě, takže všechny ty rady, typy, nějaký poznatky, které jste mi tam psali, tak o nich nevím, protože to fakt jako nahrávám to v den, kdy to ještě není vydaný. Takže tohle je takový první díl bez těch vašich poznatků. Samozřejmě i sem mi napište vaše poznatky, protože potřebuji nějak získat vaši zpětnou vazbu. Potřebuji vědět, jak se na to kouká, jestli se vám to líbí, jestli nepotřebujete něco jiného. Budu určitě pracovat na tom, aby se vylepšil obraz, abych to neměl na hlavě, ale spíš někde vedle sebe, protože může to být, hádám, asi občas nevkusný. Stejně tak budu pracovat i se zvukem v budoucnu a na to nejdřív budu potřebovat nějaký finance, abych si mohl koupit mikrofonek na triko, aby ten můj komentář byl o mnohem víc slyšet. Tak, tady máme už peron ve Velkanči, takže pojďme začít brzdit pomalu postupně. A tady zastavíme až úplně na samotném konci peronu. Tak, odjíždíme. No a teďka tady za Velkančí pojedeme o trochu malinko rychleji. Místo 70 km za hodinu tak pojedeme 80. Není to nějak moc velký skok, ale trošičku nějaký skok to je. Tady jsme u peronu mohli vidět zelenou s bílým světlem. Takže abych to řekl, tak to je název té návěsti, říká se jí opakované volno. To znamená, že v zásadě to návěstidlo ukazuje tu návěst, která je ještě na tom návěstidle před ní, protože jelikož z peronu na to návěstidlo nevidíme, tak bychom nemohli ani odjet, protože nevíme, co na to návěstidle svítí. Jak už jsem psal do videa, do toho speciálu za těch 1000 odběratelů, tak pokud vlastně osobní vlak stojí v peroně a nevidí na návěstidlo, tak nemůže odjet. Protože nevíme, jestli tam je na stůj nebo na volno, prostě se nesmíme hnout. A jelikož tady z peronu jsme na to odjezdový návěstidlo neviděli, tak je tam právě daný to opakovaný, abychom věděli, co na tom dalším návěstidle je za návěst. Tak, tady to nechám výběhu. No to na těch rychlost 80 skočí hodně rychle, protože tady prostě je to hodně z kopce, takže tady nám to zásadně vůbec nevadí, že to je ve výběhu, a naopak aspoň nežereme žádnou energii, takže vlastně jedeme eko, šetříme.
tady už nás čeká ten krásný výhled dopředu. Snad to na té kameře bude vidět. Tady se nám najednou úplně otevře to údolí. To je nádhera, co? To je prostá paráda. Takhle se vám to tady nádherně otevře. Dneska je vidět docela daleko. Ale když je jasná obloha, tak jde vidět mnohem dál. No a tady máme i takovou tu historickou chatku s těma mechanickýma návěsidlama, jak jsem povídal ve videu v tom simulátoru. V tom simulátoru máme jenom tu mechanickou výstrahu, tady jsme mohli vidět, že jich je tam mnohem víc. Taková krásná zajímavost tady na téhle trati. Tak, postupně se blížíme stanici, respektive zastávce Goučův Jeníkov město. Je to taková zastávka, ve které staví i rychlík. Každopádně rychlík v tu chvíli už bude někde poblíž Čáslavi. My jsme teprve tady před Goučovem Jeníkovem. A už delší dobu jedeme na volno, takže rychlík nám už dávno definitivně ujel. No a tady jdeme brzdě, tady si musíme dát i horní schůdek, protože tadyhle je vysoký nový peron. Ono se jim myslím, že říká europerony. Takové ty vysoké perony, co už je dneska standardem. No a jdeme brzdit. Tady když je podzim nebo je mokro, tak tady zastavit vlastně je docela výzva, protože tady je to velmi silně z kopce. Tak, souhlas kodistu máme, zavřeme dveře a budeme pokračovat dál. Další stanicí, která nás čeká, taky stanice Goučův Jeníkov, tentokrát už je to stanice. No a zastavíme v Goučově Jeníkově a za Goučovým Jeníkovem už máme druhou vypínačku na téhle trati, respektive na tomhle úseku, který teďka právě zrovna jedeme. Tak schůdek si zase dáme spodní, tam je zase starý peron. Ono otázka, jestli se tomu dá říkat peron, no je tam spíš jen takový násep. Takže tam dáme spodní, aby nám cestující nemuseli skákat z nějaký velký výšky. Ale je ten horní schůdek poměrně docela vysoko. No a na předvěstí do Goučova Jeníkova máme volno, takže krásná nádhera.
Tak, je na výjezdu máme volno, takže už můžeme vědět, že máme postavený i odjezd. Protože při nejhorším, pokud tady máme na volno, tak při nejhorším na tom dalším návěstidle bude návěst výstraha. Ale už teď podle Mirelu můžeme vědět, že tam je návěst volno. Tak, no a jdeme brzdit. No a tady mám ve zvyku stavět hodně z kraje peronu. Protože když zastavíme takhle krásně z kraje peronu, tak potom budeme mít i výborný rozjezd tam do té vypínačky. To jsem zastavil trochu na prase, ale nebylo to ještě tak hrozný. Ale už máme jenom 5 minut zpoždění, takže dotahujeme. Tak, dveře zavřeny, no a my jedeme a tamhle můžeme vidět v dáli ten kosoštorec, což je návěst k vypnutí proudu, takže my se musíme rozjet, přitvojíme si ruku na vypnutí hlavního vypínače, no a těsně předtím musíme vychytat dobu, teď to dáme do výběhu, musíme počkat, až nám spadne výkon a teďka vypneme proud. No a teďka to musíme takhle krásně projet až na ten konec. Tady je zapni proud, že musíme počkat, až projedeme úplně celým pantanem. No a teďka zapínáme hlavně vypínač. Všechny kolonky už tam svítí modře, no a teďka můžeme dále zrychlovat. No a teď už nás čeká ten rychlejší úsek. Taková ta větší sranda, tak jdeme na to. Tak rychlost 105 a rychlostí 105 pojedeme do další zastávky, která se jmenuje Horka u Čáslavi. Stavíme si zároveň velký schod. Před zastávka Horky má zase ten vysoký nový peron. Tady máme rychlost 140 a začíná nám poprchávat. Což není úplně příjemný, protože ten panter, jakmile začne malinko pršet, tak on ten panter, jak je lehkej a docela výkonnej, tak se hodně rád klouže. A v tu chvíli je to masakr, to nějak uhlídá toho pantera. Dokonce nám tady někdo stojí, takže budeme muset zastavit. Tohle to je taky normální zastávka, která je na znamení. Tak, podle kamery se podíváme,
až tam budeme celý, už tam celý jsme, takže můžeme v pohodě zastavit. No zase počkáme, až dostaneme souhlas z odjezdu a pojedeme dál. No a teď si pojďme na chvilku užít tu rychlost 140 na docela jenom malou krátkou chvíli. Tak vyfrčíme 135, takže páně tady už se bude muset schodit. No, bez 3 km těch 141, no, teďka. Každopádně už budeme brzdit a musíme si dávat pozor, protože nás začíná poprchávat. A jak už jsem říkal před chvilkou, pro toho Panthera to není úplně příjemný. Tak máme rychlost 120 a zároveň nám svítí výstraha. Takže si to pojďme přibržďovat, aby nám to nějak nesklouzlo výrazně. Protože tady ten úsek dokáže být na klouzání velmi zrádný. No a tady na předvěstí do Čáslavi máme výstrahu, to znamená, že na dalším návěstí je na stůj. No a to znamená, že nás v Čáslavi úplně nechcou zatím. Takže budeme muset chvilku počkat, to vypadá. No a už se nám rozpršelo. To není úplně příjemný. Odklikneme Mirela na manuál. No a tady zase úplně stejný případ, jak vysvětlí nad Sázavou. Zastavíme trochu dřív, než přímo u toho návěstidla. Protože by zase mohla nastat ta stejná situace, jakou jsem popisoval právě předtím ve Stí nad Sázavou. Tak, už se nám ta objevila výstraha, takže jedeme dál. A dokonce už i volno. Tak, něco potkáme do protivky. No a tedy už se nám docela silně rozpršelo.
Otevřeme dveře, no a se počkáme, až budeme moct jet. Tak, souhlas s odjezdem máme, no a jedeme dál. Počkáme, až se nám zavřou a zablokují dveře. Na návěstí volno máme, takže upolujeme vstříc, no a tady už ten úsek můžete znát. Tady tento úsek už můžete znát z videa Pohled na trať, kde jsme jeli z Čáslavi do Kolína. No a teďka už jedeme stejný úsek, akorát teď už ho jedete z pohledu ze sedačky a ne z pohledu skla. Respektive z pohledu za oknem. Tak, rozjíždíme se, maximální rychlost, máme rychlost 100. Také s tím budeme počítat, ještě trochu to v okno setřeme. Možná zkusím použít i ostřikovač. Jestli se to okno trochu vyčistí. A ostřikovač není? Ostřikovač nefunguje. A jo, ano vlastně, kolega, když mi to dával, tak mi říkal, že nefungují ostřikovače. Že tam pej není kapalina. Tak máme smůlu. Tak to bude trochu špinavý, no. Nedá se nic dělat. No a tady pokud jste viděli to moje předešlý video na ten pohled na trať, tak tady už všechny ty značky, ty návěstí můžete znát. Tady nás teďka bude čekat rychlost 70, teďka nás bude čekat zastávka Třebešice, která je na znamení, je tam vysoký peron, tak jestli tam nahodíme vyšší peron. No a tady krásně do toho rychlostníku 70. Teďka, když si tak vzpomínám na to video, na pohled na trať, tak tam byl takovej jeden komentář u toho videa a tam mi jeden z vás, teďka nevím, už si nevzpomínám, jak se ten dotyčný jmenoval, tam mi jeden z vás vypočítal, že průměrná rychlost osobáků mezi Čáslaví a Kolínem je 54 km/h. A že je to dost velká bída na to, že jsem ve 21. století. Je to komentář, který mě tak trošku jakoby, nechci říct, naštval, ale byl to komentář, který je sice zajímavý, že se tady jede 54 km/h v průměru, ale není tolik relevantní. Každopádně není relevantní to, že ve 21. století, že je to pomalý. Právě naopak. Je to osobní vlak, takže pro tebe, pokud se koukáš, tak ti teďka ještě řeknu něco, že právě ten komentář není relevantní z toho důvodu, že ve 21. století jede vlak 54 km rychlostí za hodinu, je úplně v pohodě. Za první nejsme rychlí, jsme osobák, stajíme v každé zastávce, musíme striktně dodržovat jízdní řád, jak na příjezdy, tak na odjezdy. No a právě kvůli tomu ten vlak jede takhle pomalu, protože se to prostě nasčítá. V každé zastávce, v každé stanici klidně stojíš minutu, takže myslím si, že i v jiných zemích je ten rychlostní průměr úplně běžný. Tak, zastávka na znamení, někdo bude chtít zastavit, tak mu zastavíme, když si to přeje.
No a tady máme zastávku Církvice, tady vlastně zastávky Třebešice a Církvice jsou hrozně jako blízko u sebe. Jakoby neznám jiný zastávky, které by byly takhle blízko u sebe. To je fakt jako možná asi nejbližší, ale jistý si tím úplně nejsem. No a příští stanicí bude stanice Kolín, teda Kolín, Kutná Hora, která je zajímavá tím, že má přímo v peronech trakční dělení, respektive soustavy napěťové. Teď se nacházíme na 25 kV střídavého napětí, no a v Kutné Hoře se nám to přímo v peroně láme na 3 kV stejnosměrného, takže musíme tam přesně zastavit a uvidíte teďka z mýho pohledu, jak se vlastně ten Panther takhle schazuje, jak se v zásadě nahazuje do té jiné trakční soustavy. Nic těžkého na tom není, žádná věda taky, ale myslím si, že pro člověka, který se o dráhu trochu zajímá a nikdy to neviděl, tak to může být docela zajímavý. Tak, máme na předvěstí volno, to znamená, že do Kutné Hory nás chcou. No a co bude v Kutné Hoře následovat? V Kutné Hoře bude následovat to, že potkáme předvěstník pro připravce stánutí na sběrač, který bude tady za chvilku. Pak bude stání sběrač, tam u toho stáneme sběrač. Na EDBčko dojedeme do peronu. EDBčkem můžeme brzdit i bez sběrače, i bez přístupu k napětí, protože tím, že stáneme sběrač, tak Panther si spustí takový rekuperační mód, kdy on si začne jakoby nepatrně přibržďovat a tím má furt energii pro chod všech součástek. No a tím pádem funguje EDBčko. Tak, tady máme 90 km/h. Až zastavíme, tak žlutým knoflíkem, jak jsem vám už ukazoval, tak ho zmáčkneme, tím se nám vypne hlavně vypínač, stáhne sběrač, který už bude stažený, ale hlavně se nám vybije filtr. Tak tady máme rychlost 80 a očekávají rychlost 60 na zkrácenou vzdálenost a nahoře jste mohli vidět předvěst respektive předvěstník pro to, abychom stáhli sběrač. Připrav se ke stažení sběrače, tak se to přesně jmenuje. Tak, tady máme v oblouku 60, tam už na nás kouká. No a co my teďka uděláme? Pojedeme 60, krásně. No a za chvilku na tom drátě nahoře uvidíte stáhni sběrač. My ho stáhneme už teď. Sběrač se nám stáhnul, napětí nemáme. No a teďka si pojďme v klidu zastavit tam, kde chceme. Chceme zastavit tak, abychom byli celým Pantherem za návěsí zvedni sběrač, kterou můžete vidět teďka před náma. To znamená, že my dojedeme až takhle k tomu, tak nějak k tomu návěstidlu. Tak, teď už tam jsme určitě celý. Zastavíme, vypustíme lidi. No a teď nás zbývá něco málo ve filtru. Zmáčkneme žluté tlačítko. Filtr se nám vybije. No a v tuhle chvíli jsme připravení znova zvednout sběrač. No a teďka se budeme bedlivě koukat na ten displej. Tady nám za chvíli naběhne stejnosměrný napětí. Ta stupnice se změní na 3 kV. Už se nám změnila. Tady máme rovná se jako stejnosměr. Napětí máme. Elektriku máme. Teď si Panther nahodí sám hlavní vypínač, ten už je nahozený, a linkový stykač. Linkový stykač je taky nahozený a napětí na filtrech nám vzrostlo. No a v tuhle chvíli jsme zase opět pohotoví jet. Volno máme. Můžeme to vidět na návěstidle nahoře i na Mirelu. Máme Mirel na volno, tady máme návěstidlo na volno, snad to bylo vidět. To se uvidí až při střihu. No a my pokračujeme do naší předposlední zastávky.
respektive poslední zastávky, a to je zastávka Hlízov, která je taky na znamení. No a potom už nás bude čekat jenom stanice Kolín, která je naší konečnou. Tady nás stojí krásná žehlička. To se dneska taky moc nevidí. Taky docela starý stroj. Zastávka na znamení, potvrdíme. No a pokračujeme dál. Jelikož se blížíme do konečný, tak doufám, že to video bylo aspoň trochu koukatelný. A že jste mě aspoň malinko slyšeli. Vůbec nevím, jak to s tím zvukem bude. Doufám, že to bude aspoň trochu koukatelný i posluchatelný. No ale nebojte se, postupem se budeme v tomto vylepšovat. Můj další cíl bude koupit mikrofonek na triko, aby právě ten můj komentář dával trochu větší smysl. Tak, tamhle v dáli už můžeme vidět zastávku Hlízov, takže si to pojďme pomalinku přibržovat. Je to naše poslední zastávka, takže už si užívejte těch posledních pár kilometříků do Kolína. Už to nebude úplně dlouho trvat. Máme 4 minuty zpoždění, něco jsme dohnali. Není to mnoho, ale aspoň něco. Docela se divím, že to neklouže, ono malinko sprchlo. Ale ono je venku asi takový teplo, že to hnedka zápětí uschne. Jedině dobře pro nás. Tak, dveře zavřený. No a my pofrčíme do Kolína rychlostí 120. No, tady teďka při vjezdu do Kolína, tak se nám za chvilku ozve ETCS. DMIčko po nás bude chtít potvrzení do přechodu úrovně 2. Co ta úroveň 2 dělá? Ona ta úroveň 2 vám ukazuje trať před váma pomocí takového grafu a vy můžete podle toho vidět, co se před váma děje. Zároveň to kontroluje maximální rychlost, kontroluje to maximální rychlost rychlostníků i návěstidel, takže jste plně krytý zabezpečovačem. Každopádně my ho tady úplně neuvidíme v akci, protože pojedeme na něho jenom pár metrů, ale třeba v budoucnu někdy nahraju video z rychlíku, kde právě za Kolínem na Prahu, tam to v akci uvidíte mnohem více. Tady už se nám ukázala vidlička. Teď jsme v režimu LS. Teď se to připojilo na RBC. To znamená, že už v zásadě v tuto chvíli jsme připojení k tomu ETCS jako takovému, ale ještě nás zatím nekontroluje. Tak, tady už to zase poprchává. Hnusné to počasí. Na Vysočině teda bylo mnohem lépe. Tak, tady je předjezd pro rychlost 70. Tak pojďme pomalinku brzdit.
Tak, tady jsme zase mohli na těch drátech vidět připrav se ke stažení sběrače, ale my už se teďka nacházíme na stejnosměru a většinou na stejnosměru jsou ty stahovačky všechny podmíněné, takže pokud tam ta stahovačka bude svítit, tak stáhneme sběrač, no a pokud ta stahovačka svítit nebude, tak normálně projedeme ten úsek se zdviženým sběračem. Tady máme stahovačku, nesvítí, že pro nás se děje dobře, takže můžeme mít furt zdvižený sběrač a můžeme jet vesele dál. Tak tady už jsme měli autoblok poslední a byl na něm žlutý štít LT ETCS, to je přesně ono, potvrdíme přechod do úrovně 2 a je to přesně to, co říkal ten autoblok, to žlutý nápis ETCS LT nám říká, že připrav se k vlastně přechodu do režimu ETCS, který nám začíná tamhle tím dalším návěstidlem, který už teďka můžeme vidět. Za pár okamžiků bychom... Tak, už je to tady, už máme ETCS, tady můžeme vidět tu mapu, jakoby Miro nám v tu chvíli přestal kódovat a tady už můžeme vidět mapu, že tady je snížení rychlosti a tady dál už je rychlost 0, tam znamená, že je konec oprávnění jízdy, znamená konec oprávnění EOA, no a tam vlastně nám to znamená, že tam je návěstidlo zakazující jízdu, to znamená návěstidlo na stůj. Tak, teď už ETCS za chvilku začne počítat brzdnou křivku, to se počítá odsaď a budeme brzdit na rychlost 40. Protože tamhle v dále už můžeme vidět návěstidlo, který nám ukazuje 40 a opakovanou výstrahu. Můžete vidět, že nás ta křivka na tom ETCS dohání. Jedeme krásně podle ní, což je naprostá paráda. Jedeme vlastně nejvíc na krev, co se dá. No a jsme v Kolíně, jsme v Konečný. Tak, teď ETCS už nám ukazuje, už reaguje na tu nulu, reaguje na to konec oprávnění k jízdě, neboli konec oprávnění EOA, v angličtině přeloženo EOA, End of Authority. No a teď naším úkolem je zpomalit na tu rychlost 20, což je takzvaná dojezdová rychlost, tuším. Pokud se mýlím, tak mě opravte, já nejsem v těch názvech tolik zběhlej. Každopádně, když zpomalíme na rychlost 20 a míň, tak už budeme v pohodě a to ETCS nás nezastaví. Pokud samozřejmě teda bychom nebyli k tomu stůji moc blízko. Pokud u toho stůj budeme moc blízko, tak že by ten systém vyhodnotil, že ho chceme projet, tak nás okamžitě zastaví. Dámy a pánové, jsme v Kolíně. Já vám tedy děkuji za slédnutí tohoto videa a budu se na vás těšit někdy příště.